Já vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu si společně s Víťou zahrajeme na policisty. Tak si myslím, že dneska to byla fakt zábava, ale co rozhodně vím je, že být policistou není tak jednoduchý. A pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku, pojďme tady dát takových 20 000 a rozhodně ještě zmáčkněte tlačítko odběru a zvonečku, ať